Šestý ročník Retro Cupu, na kterém se v Berouně potkávají bývalí hokejisté, včetně těch z nejvyšší soutěže, byl letos speciální. Hrálo se totiž pro Jana Alinče, 48letého bývalého reprezentanta, který většinu své kariéry spojil s Litvínovem. Jedno malé zaváhání na inline hokeji mu přineslo nečekaný zvrat v životě. Následkem zranění ochrnul, ale s osudem se statečně rve. Strašně si to se jeho srdce váží a všichni tady moc pozdravuje. A kdyby nebyla taková jakoby krize, tak věřím tomu, že by strašně rád přijel a vlastně celý to všechno viděl. Je to fantastický centr, Litvínovská škola, a výborný kluk. Víc tomu asi není co říct. Já jsem byl i v nominaci, národní tým hraje dneska v Příbrami, a když jsem se dozvěděl, že tenhle turnaj se pořádá i pro Honzu Alinče, s kterým plus minus on je o rok starší než já a skoro celá ta hokejová kariéra, jsme se prostě potkávali jako soupeři a myslím, že jsme byli i na nějaký akci toho národního týmu. A já jsem byl rád, že i Sparta pomohla na konto bariéry, aspoň vydražený od hráčů A týmu podepsanou hokejkou, a samozřejmě, když jsem se o této akci dozvěděl, takže jsem říkal, že určitě přijedu a zúčastním se této akce, protože určitě já vím, že je to strašně těžké, to, co se přihodilo, ale život jde dál a aspoň touhle akcí prostě mu pomoct v dalším průběhu života, takže samozřejmě jsem rád, že tady dneska můžu být. Petr Ton, ač v současné době působí v roli sportovního ředitele pražské Sparty, se ukázal v dresu Poldi Kladno. A přestože dlouho na ledě nebyl, ukázal, že bruslení má pořád parádní. Je to, já nevím, necelých 3,5 roku, tak se přiznám, že jsem ve výzbroji asi po třetí. Jednou, když se Kolařík na Slávě loučil z kariéru, tak jsem byl pozvaný Sparta Slávě jako derby. Loni jsem zkusil někdy v listopadu do Letňan, co chodí kluci hrát hokej. Ale samozřejmě se ze mě stala kancelářská krysa, tak krční páteř mě nějak zlobila, tak jsem se ten hokej. A teďka přes léto se přiznám, že jak ta kariéra byla dlouhá, tak ten hokej nevyhledávám. Jo? Takže jsem asi po třetí, po čtvrtý za poslední 3 roky ve výzbroji na ledě. Kladno nakonec zápas o třetí místo se Spartou prohrálo. Když ten turnaj se někdy před 6 lety tady zrodil a hrálo se to z mládí, kdo prošel těma klubama, i když tady byla Sparta, tak jsem začal hrát za Kladno. Zároveň tu kariéru jsem prožil nejdelší na Spartě, takže spíš jenom, že jsem od těch kluků, já nevím, terčem tady těch vtípků a narážek a samozřejmě, když jsme dneska prohráli o to třetí místo, tak se teďka asi v kabině vyslechnu. Na turnaj hráli ještě domácí tým Rokycany, Šafr tým a stará garda Litvínova. Právě Severočeši nedali nikomu šanci. Ve finále porazili i Šafr tým a symbolicky v turnaji, který měl pomoci hlavně jejich bývalému spoluhráči Janu Alinčovi, triumfovali. Já si myslím, že všichni to v té hlavě trošku měli a mě to samozřejmě napadlo před tím zápasem. Napadlo mi, že by to bylo hezký. Na turnaj přijela také Liběna Hlinková, která za nadaci Ivana Hlinky přivezla pro Jana Alinče šek na 200 000 korun. Nadační fond byl založen v roce 2005 a vlastně smyslem je pomáhat bývalým hokejistům, ostatním činovníkům, kteří se dostali do nějaké svízelné životní situace, a my jsme tady od toho prostě vyhledat a pomáhat. A jak už zmiňoval Petr Ton, klub HC Sparta Praha vydražil hokejku svého kapitána Michala Řepíka podepsanou od spoluhráčů. Janu Alinčovi tak přispěl částkou 620 000 korun. Pán, který vydražil, tak momentálně nechce být zveřejněn, poněvadž to má jako dárek pro syna, tak by nerad, aby to bylo zveřejněno teď momentálně, ale až při předání té hokejky samotný. Během turnaje navíc mohli hráči i fanoušci přispět do zapečetěné pokladničky nebo si zakoupit klíčenku s logem turnaje. Vybralo se tak dalších několik desítek tisíc korun. A tím to nekončí, otevřela se totiž i sbírka pro Jana Alinče u konta bariéry. Pomoc od přátel, kamarádů, pořadatelů i od nadace Ivana Hlinky dceru Jana Alinče dojala. Chtěla poděkovat, je to neskutečný a děkuju moc. Zatím jsme měli jakoby kruh rehabilitací a ještě pořád v nich pokračuje, takže vlastně ještě nebyla ani příležitost se nějak jakoby jet podívat, ale myslím si, že určitě ještě nějaká bude, takže rád přijede. Janu Alinčovi samozřejmě přejeme za Hokej.cz a Hokejka TV při rehabilitacích plno sil a věříme, že budou úspěšné.